Takže nazdar, vítám tě u dalšího videa, já jsem strážce internetu a v dnešním videu se společně podíváme na kulinářské dovednosti od Shopaholic Adele. Mělo by se jednat o sestřih ze včerejšího streamu, takže jdeme na to. Mletý maso smíchám s cibulkou, s vajíčkem. Mletý maso s cibulí a vajíčkem je opravdová lahoda. Náhodou já vařit umím. A to vy nepochopíte. Adelka si myslí, že když Honzíkovi objedná něco na Dáme jídlo nebo na Rohlík.cz, že to uvařila ona. Koukáš, já se mě zajímá moje vaření. Koukejte, ta bude bohatě stačit. I mýho pejska prdelka je roztomilejší jak já. Stačí. No. Mě to bolí. Chvilku mi zabralo, než jsem přišel na to, co Adelku bolí, ale očividně jí štípou očička a štípou jí ruce z krájení té cibule, což se ani nedivím, protože Adelka drží cibuli tenhle rok poprvé v ruce. To koření namleté maso, mám takovýhle. Logicky, aby se to vůbec dalo žrát, tak Adelka tam musí nasypat nějaké to koření, aby to pořádně dochutila a Honzík se z toho nezeblil. Nesmíme toho zase přehnat s tím kořením. Nesmíme to s tím kořením přehnat, tak nám zdůrazňuje Adela, ale tato tam sází, co se tam jenom vejde. Takhle si myslím, že stačí. Takhle to myslím si stačí a nasypala tam, kámo, tak 3/4 balíčku toho koření. To se mi chci přehánět. Už se ani nedivím, proč Adelu v každém videu svědí prdel, protože opravdu pokud do každého jídla nasype, kámo, tolik koření, tak jako by to bude pořádnej vítr. Mě úplně fascinuje, jak Adela neumí, kámo, normálně vařit. Místo aby zebrala třeba ruku nebo nějakou lžičku a jednoduše to setřila z té vařečky ty zbytky toho masa, tak ona to prostě bude do toho mlátit, dokud, kámo, to masíčko všechno neopadá, nebo dokud nepraskne ta miska na pečení. Kámo, ona je tak neschopný člověk, že to jsem v životě neviděl. Chudák ta vařečka, chudák ten skleněný pekáč, který vypadá, že se už dalšího vaření asi nedočká. Plátky síru tam položíme. Ukážu vám, jak tam dávám ty plátky síru. Ten sír. Proč do toho sejra tak mlátí, však ten sír se tam rozteče hnedka, jak tu troubu pustí. Jako já do plátky. Za ty dojaky, ono se ještě kristí na pohled. Proč do všeho musí bušit? A to já tady vařím, tak. Pořádně tam musí udusat. Hej, to je tragédie. A ona dávala dvě vrstvy masa v tom videu, já dávám jenom jednu vrstvu. Já to dělám prostě trošku. Já si myslím, že jedna vrstva bude stačit, protože Adelka váží tak 30 kg z postelí a Honzik bude mít tak 70 maximálně, takže jim to bude stačit jak na večeři, tak na snídani, tak na oběd. Podle sebe jinak. A ta ženská to dělala prostě jinak, no. Co? Proč do toho znovu tluče? Normálně má zebrat ruku, vařečku, nebo já nevím, otřít toho kraj toho pekáče, ale proč do toho mlátí, dokud, kámo, to všechno z toho nespadne? Jakože, co to je za taktiku? Já se to nemůžu. Dáme tam ještě nahoru jednu vrstvičku šumkového salámose. Takový jsou prostě pravidla. Které logicky musíme pořádně uplácat, aby tam držela z toho pekáče třeba v půlce vaření neodešel pryč. Máme další vrstvu síra. Takže ještě hodíme tam jednu vrstvu sejrose. Klasicky uklepeme, kdyby náhodou. Máme lidi fakt lezete na nervy, lezete to jízdu, uvědomte. Tak, teď to poliju ten zbytek smetanu. Zalijeme to celé ještě do smetanové lázně, nebo jak říká s oblibou naše Adelka, zalijeme to smetánkou. Já si myslím, že Rikoušek už se začíná pěkně oblizovat. A takhle to vypadá s tou smetanou. No paráda, Adelko, je to ten nejlepší recept, jaký jsem v životě od tebe viděl. Hej, tam musím všude rozlejt tu smetanu, aby byla nalitá ta smetana opravdu všude. Jakoby Adelku, nechci ti nic říkat, ale ta smetana se pravděpodobně vsákne sama od sebe. Ještě Honzi kamarád, tak aby už to bylo uvařený. Honza má nějaké kamarády, no tomu nemůžu věřit. Lidi, teďka se to bude s tou pokličkou 20 minut péct na 200 stupňů.
Což vychází zhruba na 1/3 hodiny. Takže 20 minut lidi, což znamená, že v 17.15 nám zazvoní budík, to budeme péct 20 minut s tou pokličkou, pak tu pokličku dáme pryč. A budeme to péct ještě dalších 20 minut na... Takže dohromady 20 a 20 radelko je kolik? Ano, budeš to péct dohromady 40 minut. Takže počkejte. Šopaholik Adel asi v hodinách matematiky nedávala moc pozor. Teď si to říkám, že to říkám blbě. Teďka s tou pokličkou se to peče 20 minut na 200 stupňů, což znamená, že 17.15 to otevřu. Ano Adelko, potom to vytáhneš a dáš to na 180 stupňů na dalších 20 minut, což dohromady dělá 40 minut pečení. Dám pryč tu pokličku, dám to na 180 stupňů, jo, a ještě na 20 minut a bude to hotový. Takže teď se to lidi bude ještě 15 minut péct s tou pokličkou na 20 stupňů, na 20 stupňů, na 20... Dáme to na 20 stupňů, na 20 stupňů, Adelo, na 20 stupňů to můžeš rovnou zebrat a dá to ven za okno. Zlato. Poradte mi, děvčata, co koupí Honzíkovi k výročí vztahu půl roku. Já vůbec nevím. Nejvíce vtipné, že Adelka teďka řeší, co koupit za dárek Honzíkovi na jejich výročí a ještě pár dnů zpátky měli totální rozchod. Adelko, já bych koupil Honzíkovi nějaké to premium členství na Tinderu, aby si konečně Honza našel pořádnou, rozumnou ženskou. Koup, ty si debil, zuby má. Na rozdíl od někoho zuby má. Roku, já vůbec nevím. Zuby mu kup, ty si debil, zuby má. Zuby má, ale pár mu jich tam chybí. Ale proti Davčovi si myslím, že je to pořád slušný výkon. Na rozdíl od někoho zuby má Honza. Náhodou já vařit umím, čauko. Takže Pamelonkové posílám pac a pusu. Pokud ještě nemáte odběr, samozřejmě ho naklikejte dole pod videem, až vám žádná nová reakce neuteče a já se na vás těším klasicky zítra u dalšího videa. Takže čus.